Užij si to teďka. Já si to užiju hlavně tam. Děkujeme Liborovi za perfektní moderování. Libor si vypráskal otázky až do konce června, mimochodem. No, řekni nám ještě nějakou emoci, Jani. Upřímně, já se zpamatovávám z toho direktu takový. No jo, no, dostal jsi. No to jo. Jako fakt letím? No. Letíš. Přátelé, v pátém kole poraz Mareše. Jsme našli šampionku. První, je to jenom první, protože vy máte šanci každý pátek, přátelé, letět do New Yorku. Pro tebe. One hand in the air for the big city. Street lights, big streets, I'm looking too pretty. No place in the world that I compare. Put your lighters in the air, everybody say! Come on! To je krásný. To je krásný. Bude zpívat letadlo, tak si to asi rozmyslí. No a další dny a další dny a další dny. A další dny. Přátelé, posloucháte jednu z nejdelších ranní show v historii. Není to úplně nejdelší, už jsme párkrát, asi dvakrát jsme vysílali do 10. No ne, tak o Vánocích vysíláme samozřejmě do 12. No, takže... to nemyslím. A bylo to kvůli dramatu soutěži Poraz Mareše. Já bych ještě jednou přivítal na mikrofonu vítězku a první účastníci zájezdu, Janu. Jak se jmenuješ příjmením, prosím tě, Jano? Kroupová. Jana Kroupová. A pozor, jo. Jana Kroupová je z obce Srubec, ano. Jo? A náš bývalý moderátorský kolega Tomáš Bém mi před čtvrt hodinou napsal zprávu. Ahoj Leoši, ta holčina pochází z obce Srubec, tak ta tě porazí, protože to je vedle Ledenic, odkud pochází tvůj bývalý kolega Tomáš Bém. No já jsem taky z Ledenic totiž. Ty jsi taky z Ledenic. Já jsem jako narozená. To je totiž Tomáš Bém. Ahoj Tomáši. Takže tím spíš je to jasný. On si napsal zprávu sám sobě, takže... Zdravím Tome. Ty letíš do New Yorku, já bych tuto chvíli přivítal teda na mikrofonu poprvé i tvého manžela. Pane manželi, jaký máte názor a pocit z výkonu vaší manželky? Já jsem jí fandil celou dobu a věřil, takže já jsem spokojený. I za stavu 4-0, když prohrávala... Nevypadalo. Barcelona to taky prohrála, že jo? Přesně tak, přesně tak. Ale musím říct, že to je opravdu jeden z vrcholů této soutěže. Já bych chtěl apelovat na vás všechny, že se pořád ještě můžete hlásit, protože to jedeme až do konce června. Ano, je to jednoduchý. Vyfotíte se, přidáte hashtag Poraz Mareše a následně tam dáte důvod. Třeba ten důvod už teďkon může být, jsem prostě stejný jako Jana. Jako Jana. A pojďme si říct, už i kvůli manželovi. Asi byste nechtěli, aby jsme letěli ve třech, že jo? Tady manžel je, aby letěl Patrik, Jana a já. Co? Jak to vnímáš? No, to je těžká otázka, tohleto. Hele, co se stane v New Yorku, zůstane v New Yorku. To si nemyslím. Nicméně, to vítězství ještě přišlo na svátek vašeho jednoročního syna Aleše. O to je to jako hezčí. Přesně tak. Tak já vám moc gratuluju. A to je teda pro tuto chvíli asi všechno. Patrik to na závěr nějak shrne. Kruto, plující! Leoš Mareš, Patrik Hezucký.